Čau ty lidi, já jsem Patrik a toto je nové video z ženská vyjde Roblox a tady je Lukáš. Čus. A dneska se hned připojte, hned jak to, jak vidíte toto video, se hned připojte na Roblox na jailbreaku a Lukáš vám teď chce něco říct. Protože až tady na tomto videu, nebo informačním videu, bude, nech toho, bude 10 zhlídnutí, nebo aspoň 5, tak se připojíme my, nebo spíš tady Paťa. A prostě tak. Oh, co dělá? Takže já bych se radši připojil. A takže čus! Paťo, pozdrav. Čus!